Čau, já jsem Martin, vítám tě u nového videa a dneska si vyzkoušíme vstupní testy do české armády. Jdem na to. Ještě než začneme, je potřeba říct, že já už jsem tyhle testy zkoušel 2 roky zpátky, natáčel jsem to i na video a už v té době mi přišli celkem lehký. Samozřejmě nechci tím zesměšňovat nějak vstupní testy do české armády, je mi jasný, že tohle je takový úplný základ a pak tam jsou pokročilejší testy, což jsou třeba psychotesty, na který si myslím, že vypadne jako daleko větší procento lidí. A my se teď jdeme podívat na disciplíny, které nás čekají. Takže celý test se skládá ze 4 cviků. První z nich jsou serilehy, ty upřímně úplně nesnáším. A je tam minimální hranice 33 sedulehů za minutu. Je to pro kategorii do 30 let, do které naštěstí spadá. Kategorie nad 30, potom to má trošku jednodušší. A u těch sedulehů je potřeba být vlastně, dostat se úplně nahoru. Nestačí, že se lokty docelou kolen, ale je potřeba, aby šla jakoby vlastně brada až nad ty kolena. V podstatě by byla jakoby nad pánví. Takhle to bylo v těch pokynech. Druhým cvikem jsou kliky. Tam je potřeba jich udělat minimálně 19 a není to na minutu, je to na 30 sekund. Takže je to trošku rychlejší. Zase je tam potřeba propínat lokty. Jo? Spoustu lidí dělá ty kliky tak jako poloviční, že ty lokty úplně nepropne. Já se budu fakt soustředit, aby to bylo co nejstriktnější a myslím si, že 19 musíme v pohodě dát. Třetí disciplína, to je skok z místa, normálně s nožmo, a je tady minimální podmínka 182 cm skočit z místa, což si myslím, že je v pohodě. Netuším, kolik na to mají pokusů, to jsem nikde nenašel, ale my si dáme 3. Budeme klidně hodnotit ten první, ale zkusíme prostě kolik skočím. Myslím si, že tak 2,60 bych mohl dát, uvidíme. Tak a čtvrtý je zátěžový test na nějakým speciálním rotopedu a ten bohužel dát nemůžeme, protože tady nemáme speciální rotoped, jsme ve fitku, ale myslím si, že to nebude nic hroznýho, snad tam to prominete. Takže tohle jsou 4 cviky a nezbývá nám nic jiného než jít na ty sedlehy, no. Tak jdem. Takže připravil jsem si podložku na lehy sedy. Tam u těch testů to vypadá tak, že ti druhý borec drží nohy, my druhý borec nemáme, takže jsme museli použít tady do topení, kam si prostě normálně zaháknu nárty a pojedu to tady takhle. Mám u sebe mobil s časovačem na minutu, takže jakmile minuta skončí, zapípá to, my víme, že je konec. Já to zkusím v hlavě počítat, ale myslím si, že to nebude úplně správně, takže pro jistotu máme ještě druhý foťák, na kterým vy uvidíte celý záběr, abyste nepsali, že podvádíme, a hlavně my jsme věděli, kolik mám reálně opakování. Takže jde na to. Tak, jsem ready. Jde na to. 3, 2, 1, teď. Myslím, že 45, ale jsem si jistý. OK, mám to za sebou, jestli jsem správně počítal, mám 45 opakování, minimum bylo 33, takže jsem to splnil. A já jsem si během toho uvědomil, že jsem měl říct ještě jednu věc. Během toho sedulehu nesmíte rozpojit ruce za zádama. Musíte být ruce takhle za hlavou a nesmíte je rozpojit. Jakmile to rozpojíte, tak je to nepadný pokus. A já jsem to nerozpojil, takže pohoda. OK, vydechám se trošku. A jdeme na další disciplínu a dáme si ten skok z místa. Je před náma druhá disciplína, teďka teda skok dalekej z místa, s nožmo, mám tady metr, který má 5 metrů, doufám, že to bude stačit, ne, měl by. A natáhneme si ho tady normálně, skákat budu tady z této černý gumy, to bude jakoby čára, abych nepřešlapoval. A cíl je dát více jak 180-20 ťáků, což jsem skákal tyjo na základce, takže by to mohlo jít. A tady natáhnu. Tady je 180, tak to by mohlo jít, to je dobrý. Kolik mám natáhnout? 3,5? Tak, je tam 3,60, takže by nám to mělo vyjít. A tady teda přesně je 183, tady nějak. To je normálně, se musím přeskočit, protože měřím 183. Dobrý, jde na to tady nepotřebuji čas. A jdu skákat. Schválně.
Zadní pata je na 250, ale zkusíme dát ještě trošku víc, tak 270. No, teď to vypadá slibně. No tak 165 si myslím. 163, 165, něco mezi. Nice, takže dáme ještě třetí pokus a snad tam 270 padne. To je horší, to je horší. To je nějakých 160, 161 možná. OK, nevadí, každopádně nejvyšší teda bylo 265, takže jsem hranici 182 překonal celkem v pohodě. A škoda, chtěl jsem dát těch 270. Nevadí, OK, jdeme na třetí disciplínu. Tak jsme u třetí disciplíny, to jsou kliky. Máme teda za úkol dát minimálně 19 za 30 sekund. Takže jen na to já si myslím, že by to neměl být problém. A hlavně pořádně propínat lokty, rovný záda a jít to prostě pořádně dolů. Klasický poctivý kliky. Jdeme na to. Já se tady připravím telefon. Takže 30 sekund mám ready. A myslím si, že můžeme. Takže 3, 2, 1, teď. Jistý, mě to spočítat z kamery, ale myslím si, že mám 39, takže budu 20 navíc. To je dobrý, ne? Neslyším. Máme za sebou celý test a jdeme si zhodnotit teda moje výsledky a porovnat to s těma tabulkovými výsledkama. První disciplínou byly ty steady lehy, kterých jsem za minutu dal 45. Tady je minimální hranice 33, takže jsem to překonal o 12. Což je asi v pohodě, ale upřímně jsem z toho byl trošku zklamaný, myslel jsem si, že tam padne třeba kolem 50, něco takového, ale dal jsem 45, aspoň mám motivaci do příště trénovat. Další byl klik a tam to bylo na půl minuty a tady teda minimální hranice byla uvedená 19 a já jsem dal 39, což si myslím, že jsem překonal dost slušně, s tím jsem spokojený, ani jsem nečekal, že dám tolik, takže kliky v pohodě a vlastně číslo 3 je tady skok z místa, my jsme to měli obráceně, ale skok z místa byla minimální hranice 182 centiáků a tady u toho si troufám, že jsem si byl fakt jistý, že to přeskočím, protože je to malá hranice. No, takže jsem skočil 265, jestli se nepletu. A čtvrtý je ten zátěžový test, to se omlouváme, bohužel zátěžový test nezvládneme dát, nemáme na to tady vhodný rotopet. Každopádně věřím, že bych asi zátěžový test dal, protože fyzičku nemám úplně špatnou, ať už z boxu nebo z běhání. A pokud mi to nevěříte, tak se mnou můžete jít zaběhat a můžeme si zkusit zátěžový test někde v terénu. Takže když to zhrnem, výsledkem je, že bych byl přijatý, tím pádem se můžu pravděpodobně hlásit do české armády. Každopádně pak mě čekaly určitě psychotesty a nějaký základní výcvik a věřím, že by to nebyla úplně taková sranda, takže radši zůstaneme tady u cvičení ve fitku. OK, já doufám, že se vám tohoto video líbilo, pokud jo, hoďte like, nezapomeňte na odběr tohoto kanálu, můžete si sami tenhle test vyzkoušet a do komentáře mi napište, jak jste dopadli, upřímně mě to zajímá a můžete mi napsat i nějaký další návrh, jaký testy byste chtěli ode mě vidět. To je všechno, vidíme se u dalšího videa, mějte se, čau.